Takže u mikrofonu máme domácího trenéra Dana Vota. Dané, dneska výhra nad Uříněvsí. 2-0, první radní výhra. Tak jak to hodnotíš? My jsme potřebovali vyhrát, v podstatě to byla povinnost, protože jinak by celá zima už byla opravdu niveč, už jsme se nemohli dovolit zaváhat. Věděli jsme zároveň, že to bude strašně těžký, protože za prvé samozřejmě po zimě tráva není v optimálním stavu, byl vítr nepříjemný, do toho i začalo pršet, takže nám to moc neprospívalo, nebo to komplikovalo naší hru, kterou bychom normálně chtěli hrát tu kombinaci. Jak jsme museli zjednodušit, věděli jsme, že Uříněvec má samozřejmě pro pracovnou obranu nedostává moc gólu, tak bylo to odobývání a taková válka spíš ve středu hřiště. Nicméně jsme si v první půli vytvořili dvě, tři zajímavé situace, které mohly skončit gólem při troši štěstí. Přežili jsme ten protivítr a v druhé půli jsme se natlačili a vypramenili z toho nějaké situace, které jsme naštěstí dotáhli do vítězního konce. Jo? Měli jsme dvakrát štěstí, teda když je dala břevno z nějakých jednou jediný střely, jednou z jediného útoku, ale myslím, že zasloužení vítězství celkově. Do základní sestavy si posunul zkušený hráče Dana Urbana a Jirku Krejčího. Jak to hodně pomohlo tomu týmu? Já myslím, že určitě, protože Jirka Krejčí samozřejmě se vrátil po nějakém zranění a nemoci a potřebovali jsme jeho rozehrávku, jeho hlavičky a jeho přehled. Myslím si, že to potvrdilo, hraje se zádu nulu, což je důležitý pro sebe vědomí mužstva. A Dan Urban víceméně se Štěpánem Hájkem tam byli z důvodu, že jsou to siloví hráči, zkušení hráči do těch soubojových situací ve vápnech a myslím si, že všichni splnili to, co měli. Čeká nás tempo, zajímavý zápas dvou týmů z čela tabulky. No, je to zajímavý zápas, jednak z čela tabulky, jednak samozřejmě od toho zápasu se bude částečně odvíjet, tak to bude pokračovat ten boj o druhé místo. Hráli jsme s nimi generálku, byl to velmi dobrý zápas s naším šťastným koncem pro nás, nebo vítězným koncem, byl bych rád, že jsme na to navázali. Jo. Samozřejmě ten postoupil skvěle do soutěže, uvidíme, jak zítra budou hrát Čavce, takže jsou rozjetý, určitě nám budou chtít vrátit do generálku, ale doufám, že to správně namixujeme a podaří se nám to zopakovat. Dobře, Dané, děkujeme. Dneska víceméně si asi otevřeli večer lahvinku. Máme dva zápasy za sebou, mužů A, B, obě vítězný. Bude to dneska na pohodu večer? Bude to výrazně pohodovější večer než před týdnem, kdy jsem teda opravdu byl z toho ze všech možných situací A, B rozčílený po tom víkendu, tak letos ten víkend jsme zvládli, nebo tu sobotu jsme zvládli oba dva zápasy. V těžké situaci bylo nás relativně málo, tím, že jsme měli hráče v trestu a nějaký zranění nemocní, takže zvládli jsme to oboje. A jsem to strašně rád. Takže Dané, děkujeme a držíme palce, dobře potrénujte a za týden. Jo, stopro.